Pan Odvárka je tady, to je hlavní, to je důležitý, protože bez toho vlak nejede. Město, kde panují 50-stupňové mrazy, se chce ucházet o letní olympiádu. No, ta by mohla být velmi krátká. Tohle je dobrá zpráva. Dobrý den, četla jsem inzerát, že hledáte do firmy účetní. Jsem schopná a zkušená. Kolik je 2x2? Kolik chcete, aby to bylo? Dobře, beru vás. To je dobrý. Tohle je takový dnešní. Prodám ruce na sněhuláka za 280. Přijde větvička na 140, no. Kdyby někdo chtěl, mám taky pár rukou. Pozvěte se. A muž na Nymbursku na sobě vyzkoušel neprůstřelnou vestu. Nefungovala. Tak, to by bylo všechno.